Bylo 10 hodin! A co jako? Takže, my jsme kluci Zapletalovi, děláme si z chleba saunu. V minulém díle jsme si tady uklidili tady ten chlév a dneska jsme ready odebat tady tenhle... Králikárně. To není králikárna, To je králikárna. No lucky, píčo. No vole, to je mega těžké. Těžké? Je. Tak gotí. Je 10 hodin? Je 10 hodin! Četnická. Nejde to, kámo. Jedem. Bouráte ten domeček, jo? Králikárnu. To je ta budka, co máte, ne, na zahradě? No jasně, budeme dělat saunu, vole. Saunu? A wellness, celé wellness. Ale na hatí. Na hatí, tak jedině. Místní kůlna. Legend. Hej, tady to smrdí, jak kdyby se někdo pochcal. Ty vede kvás. A jo, typy. To nenatáčej! Ne! Ale je to jako duté, že?